Dobrý den, vítejte v Hůrkách u Rokyca na samém okraji brdských lesů. Jmenuji se Petr Čížek, jsem makléřem společnosti Next Reality a přináším vám nabídku prodeje chaty, která se nachází na rozlehlém pozemku v těsné blízkosti lesa. Místo je ideální pro milovníky přírody, relaxace a odpočinku. Pojďme se na vše společně podívat. V blízkosti chaty je mnoho turistických stezek, cyklostezek a celá řada dalších možností pro volnočasové aktivity v přírodě. Na okolí se pojďme podívat z dronu. Pokud vás nabídka této nemovitosti zaujala, kontaktujte mě a domluvíme se na prohlídce. Pokud vás zaujala prezentace nemovitostí, tak jak je dělám já, kontaktujte mě také a já vám s prodejem či pronájmem vaší nemovitosti rád pomohu. Přeji vám hezký den a těším se na viděnou.